Dneska tu máme instruktážní video s Danielem Vaslíkem a Martinem Šustákem a mnou samozřejmě. Budeme učit 4. skupinu, jak správně lyžovat. Prvně vás naučíme, jak správně stát na lyžích. Takže ruky zahodím. No, nesmíte jak jezdit takhle, ani takhle, nějak takhle. To je všechno špatně. Musíte být vepředu na jazycích. Jo, a pak se jenom prostě být vepředu na jazycích, jo. Jste být pokrčený. A pak už to půjde prostě samo, jo. Nic víc bych vám jako k tomu neřekl. Jste být pokrčený, tak nějak nohy tak krásně od sebe, nějak na půl, jo. Ale to je potom nějaký styl lyžování. Ale to je úplně teďkon jedno. Takže pokrčený, nohy na jazycích a to je vše zatím. Takže za druhý vás naučíme, jak používat ruce a hůlky. Tak, chytíme si hůlky do obou rukou a nebudeme je držet nějak takhle, nebo takhle. Dáme si je vedle těla, pokrčenýma rukama takhle, ale s naším postojem, jak už jsme se naučili od Krištofa, pokrčený nohy a dáme takhle hůlky. Potom, když už se rozjedeme, tak se takhle odrážíme, zabíráme tricepsem a v zatáčkách si jim můžeme pomoct, aby jsme se mohli otočit. A za třetí, když máme správný postoj a správně umíme držet hůlky, tak se naučíme správně zatáčet. Takže chceme je zatočit doleva, vysuneme levou nohu a suneme tam pravou nohu kolenem pod to. Chceme je zatočit doprava, vysuneme pravou nohu, levou posuneme a zatočíme. A teď vám ukážeme, jak na to. Ale chlapče, takhle ne, hrozný chlapče, takhle nemůžeš jezdit, to je hrozný, to je ostuda na ty sjezdovce bejt, chápeš, prostě. Ale chlapče, takže, první, co jsem na to neviděl, ten postoj je hrozný, musíš být opřenej, jazycí, chápeš, ruce nesmí být od sebe jak nějaký krypl a musí být u sebe a za hůlkou se zatáčko, píkneš hůlku a točíš za ní. Další, co jsem na to neviděl, vypadáš jak dement. Co to je za jerrycan? Wow. Prostě musíš stát nahoru. Tohle si taky nejcesto, ale to už asi je rozetlá půjda hrozný. Teď to šístí, to je fakt jako tragédie tohle. Já se divím, že si na to sjezdovce nesmíš bejt. No, a potom, co tohle všechno, jsem ti vysvětlil, tak mi to ukáž, jak se správně jezdí. Tak jo. A teď ti ukážu, jak se jezdí. Správně, chlapče, správně, ano. A suneme tam, tam do pí. Takže za třetí vás naučíme správně natáčet. Hej. Dělej! No tak kámo, taky můžu potom. A za třetí se naučíme správně zatáčet. Nahlas kreten. Takže za druhý vás naučíme, jak používat ruce a hůlky. Dobrý. Debilní hloupej čurák! Kámo.